Fatima Kotálová. To bude tanec o 500 000. Dobrý den. Jmenuji se Hana Laila Fatima a dneska vám ukážu něco, co mě baví, čím jsem se mimo jiné živila v Londýně. Jinak jsem vystudovala zdravku a mám 5 let psychologie, ale miluju tanec a zároveň od 10 let čtu z karet, pracuju s energií, zařizuju byty podle Feng Shui a ráda bych přivedla to, co se mi osvědčilo v Londýně, to znamená taneční terapii do Čech. Úžasně na tom je, že během toho pohybu se vlastně vyplaví endorfiny do mozku, což jsou pocity štěstí. A nemusí člověk papkat čokoládu. A natiskla jsem si plakátky a vlastně probíhá to tak, že ten den ta klientka, sorry, I'm nervous, si vybere, chce být Las Vegas tanečnice, cítí se dobře ten den, tak si vybere tenhle odvážný kostým. Jiná klientka chce být indická tanečnice. Záleží opravdu na tom, jakou náladu ten den máme a jak moc temperamentní chceme být. A trsáme, tančíme. Hana Laila Fatima Kotálová předstupuje před investory ve chvíli, kdy už viděli desítky projektů a myslí si, že je nic nemůže překvapit. Jenže Hana Laila Fatima je hodlá roztancovat. Ivan Pilný, který v kostýmech řádil už v minulosti, se tomu nebrání. Napřed ale musí zaznít, na co vlastně Hana chce peníze. Let's count. Pokud si pronajmu místnost na tu taneční terapii, pronájem na 1,5 hodiny je 700 korun. Když to vynásobíme 10 měsíci, protože většinou o těch prázdninách maminky nebo prostě dámy cestují s dětma, že jo, tak je to 56 000 za těch 10 měsíců plus reklama, ať už je to whatever, website, stránky. Tak na to jsem si říkala 25 000 měsíčně, to je krát 12 za rok, to je 300 000 a zbytek může být rezerva. Může být v bance na úroky. A kolik je to do toho zbytku? 5 mega. Sorry, 500 000. Už jasně překládáte, teda 5 mega přeložení jako 500 000 konečník. Jako 5 mega bych přeložila jinak teda. To by bylo 5 kilo. No, 500. mě to totiž první napadne v angličtině, mi se jistě nezdají. Ale 5 mega je zdají mega, jo? No tak to je řádově víc vás napadá. Důležitý je, aby prostě lidi si to užili. That's the point. A jaká jsou ta procenta? Let's count. OK. Kolik procent? Co takhle 15? Já bych chtěla vědět, jak máte spočítáno návratnost té investice, return of investment. OK. Jak jsem řekla, ty finance jsou rozloženy podle investice a taky přiznám se, mám fantastickou paní účetní, která prostě tyhle věci, tímhle věcem rozumí. Možná sebou. Prostě vím, že to funguje, vím, že to fungovalo i v Londýně, baví mě to, dávám do toho všechno a to je pro mě nejdůležitější. Děkuji. Ale vy od nás chcete s dovolením teda peníze, tak musíme se o nich trošku bavit, ne? Tak Za to si zatancuješ. za peníze si zatancuju? Tak to uberu radši tady z toho balíčku teda. Nemluv, Calvero, a vrhni se na plác. Já bych si to třeba s váma zatancovat šel, protože totiž v Japonsku nejsou taneční. Aha. A tím pádem já jsem nikdy do taneční nechodil, tím pádem nikdo se mnou nikdy netancoval. Všechno je jednou poprvé v životě, že jo? No. Nastává okamžik pravdy. Nejen Tomio Okamura, ale i další investoři si berou kostýmy a hodlají podstoupit taneční terapii Hany Laily Fatimy.
Prokážou dostatek smyslu pro humor a dostane je Leila do tak rozmařilé nálady, že nakonec investují. Teď jste ten pravej sultán. A může být šikmotý sultán? Nebo nevím, ale možná, že jo. Když může být Brejla, to je Mexičan. A Brejla ta tanečnice v Las Vegas. Zahrajeme si takovou hru, co tomu říkáte. Já nejradši dělám ty svatby. A... No, takže se budeme tady brát? Ano. No tak Dana je nevěsta. Takže nevěstu máme. A kdo je Šejk ženich? si koupil nevěstu. Prosím, manželé Novákovi. Ne. Já jsem svobodný, takže nemám. Počkej, ty nejsi svobodný, ty jsi rozvedený. No, to je ta diskriminace v Čechách. V Japonsku se To je to takhle typický nepíše. Novák. A musíte nám to ukázat, jak na to máme Parket jít. pro manželé Novákovi je váš. A tom přítelé nám nejdřív Ale já neumím tancovat, takže- On neumí tančit. A jak určitě znáte, v Arabských Emirátech používají tanečnici, aby ta svatební noc byla echt svatební noc. Takže teď máme sultána a my dámy jsme jeho harem. A teď musíme se My pořádně dáme, je něco zlepšit. ušlo. A to jsou komentáře. Tak. Pojď dělat No hádku. já to budu dělat po vás. A to je ta terapie, jo? My jenom tleskáme, nebo? A nevěsta se nám Tak my jsme plní. ještě My jsme nedostali pokyn. nedostali pokyn. Musíte taky se Plnit se na hudbu. A to je ta terapie Máme, teda, jo, jo? jo, my jsme Jo. mysleli, že máme čekat. A to je ta terapie, jo? Ne. Dámy dostanou šátky. No, pane. Chytneme se šátkama. Jo, tak teď už to pokračuje. Tak. A nevěstu dáme doprostřed. Nevěstu dám do prostřed. Ivane, chytni se tady šátku. Chytni se šátku. To je dobrý. A jdeme k sobě. A jdeme od sebe. A zakroutíme tím zadečkem okolo. Máme. To bych nerad. Po taneční terapii začíná další fáze prezentace a tak se doupě investorů mění na věštírnu. Budou karty proti Fatimě anebo ji podrží? A na co se budeme ptát? Jestli je dnes dobrý den pro investici. Dobře. Zamíchejte tuhle hromádku a vytáhněte si jednu kartu. Tuhle? Vytáhla jste si zajímavou kartu. Vlastně na této kartě jsou všechny barvy čaker. Říká vám to ano, teď v tuto chvíli you can do the best. Máte spoustu energie a mrkneme se dál, co nám řeknou tyhle karty. Vytáhněte si 3. Minulost, přítomnost. Přátelé, teď zrovna jsem ďábel. No to se dá, To nejen dalo teď. vždycky. Minulost, panovnice. Zajímavá karta, je to silná ženská osobnost, je to ženská intuice, je to žena, která drží svůj život pevně v rukou a zároveň se stará o ty kolem. A mimo jiné je tam i hodně duchovno. Ďábel, přítomnost. A lidé se téhle karty obvykle bojí, ale ve skutečnosti je to o pokušení. To znamená... Jsem v pokušení investovat. Ano. Výborný den, kdy se může dělat biznis, ale nesmí se dělat třeba miminka, nesmí se kojit, nesmí se sportovat tohle část. Tak tady to na miminka nevypadá, takže to bude spíš o tom No si biznisu. se zrovna znovu dala. Tak já vám moc děkuju. Myslím, že pro svoje rozhodování mám další informace. Pane Nováku? Já mám jí taky. Ne, přines Jo, takhle, jo. Odnes Židlinová. No, to je dobrý. rekvy. Jsem si říkal v první Židli. fázi výklouka, že jsem si vybral dobře, ale teď jsem pochopil svoji pozici v rodině, takže... Šejkové to obvykle nedělají teda. Po vykládání karet Hana Leila Fatima ještě nechává Tomia Okamuru stát. Bude mu zkoumat energii aury. Jak se jindy nekompromisní investor s kalkulačkou v hlavě vybarví? Vidím černomodrý šlapky, to znamená, nemáte tam moc energie, můžete mít v noci, můžete mít mravence, může mám být zima. Človíček ne vždycky stojí nohama pevně na zemi. Občas je prostě hlavou... Teda máte pravdu, že mě je v noci zima. Super. A proto jsem si v hotelu nechal dát vždycky 3 peřiny na sebe i dneska. Za top si Nováku. Za top Je fakt, že to bylo tím, že jsem zapomněl zapnout topení, ale měla jste pravdu. Jedeme dál. Lítka. Máte hnědý lítka, to znamená, v dětství se vám stalo něco, co vás šokovalo, co vás zaskočilo, co vás zranilo a vlastně na určitou dobu vás to zastavilo.
a vy jste to zkousl, vy jste to jak kdyby snědl a nešlo to ven, nešlo to dál. Nešlo to ani do země, ani... A to máte pravdu docela. A bříško máte krásně červeno-oranžový, to znamená... Snažím se ho zatáhnout, ale... To znamená, všechno je tak, jak má být. Je tam krásná hřejivá energie, není tam žádný problém. Trošku modrý na srdíčku. Modrý na srdíčku. Modrý na srdíčku. Pravičák, no. To asi, že to je škrt. Ne. Ve skutečnosti se ve vás někdy, když děláte rozhodnutí, tak se někdy ve vás mísí intuice a rozum. Ale potom vyhraje srdíčko. A máte krásnou žluto-oranžovou vramenou. To znamená, vy jste takový ten typ, takový tento tuli. Vy, když obejmete, tak to je nádhera. To jsou prostě nádherné energie. Máte červené ruce. To oni mě ještě neznají v tom. No, ještě jsme se neobjímali. Zároveň máte modrou kolem hlavy, to znamená intuice. Vám přichází podpora ze zhora. A zároveň jsou tam žlutý paprsky. Takže well done. Je to krásná energie. Takže to stálo za to, bych řekl. Jako jo, no tak já jsem docela šťastný. Jako jo. Tak zainvestuj. Já jsem po terapii. Ukázky toho, co Hana Leila Fatima umí, jsou u konce. Investoři se teď musí rozhodnout, zda jí dají 500 000 korun. Zdá se to jako nereálné, ale investovali před časem i do kaskadérů. Nic tedy není ztraceno. Tak Hanko, já to zkusím lehce vrátit k tomu biznesu. Jakkoliv jste byla velkým osvěžením a velmi mě těšila vaše přítomnost, tak o investici rozhodně nemám zájem. Okay. Hanko, Thanks anyway. Já musím říct jedno, já prostě na tyhle ty věci zásadně nevěřím. Jsem naprosto tvrdě racionální člověk. Takže kdybych viděla business potenciál, tak by mi bylo úplně fuk, jestli hádáte z ruky, nebo jestli prostě vedete lidi k tanci. Ale opravdu jsem z vás nedostala elementární informace, je mi to líto, ale nemám zájem. Bavme se o tom, jestli se z toho dá udělat biznis. Aby to dávalo nějaký smysl, tak byste se skoro musela stát spíš manažerkou a někým, kdo ty lidi učí další svoje následnice, který s tím budou nějakým takovým způsobem zacházet. Jo. A to nějak jako moc nevidím. Jo. Vy toho děláte moc najednou a je vidět, že vás to prostě úžasně baví, ale fakt jako přestože ten potenciál tam je, tak to biznis není. Jo. Aspoň ne pro mě, abych do toho dal 500 000, takže já zájem nemám. Zbývají poslední dva investoři, Tomio Okamura a Dana Bérová aneb manželé Novákovi, kteří dnes měli s Hanou Leilou Fatimou nejvíc zážitků. Ovlivní to jejich rozhodnutí a investují 500 000 korun do originální tanečnice. Mě jste osvěžila, vysloveně. Já jsem si říkal, že to bude něco divného a že jste divná, ale jste velice pozitivní a veselá. A já teďka jsem docela taky jsem nasál tu energii, takže jsem spokojený. Nicméně ten business záměr, tady je to o penězích. Jo. Z vaší strany není jasný business plán, což je trošičku problém, že peníze jsou fakt jenom jedny. Takže z tohoto důvodu nemám zájem. OK, cheers. Děkuju. No tak já myslím, že mě to ty karty řekly víceméně jasně. Ukázalo se, že jsem racionální. Sama jste to říkala, že se zrovna teď nacházím v té době s tím ďáblíkem, že si mám dávat pozor na různá pokušení. Takže já si dám pozor na ta pokušení a rozhodnu se nejen podle těch vašich karet, ale i podle svého zdravého rozumu, protože tohle určitě není biznis pro investora. Přeju vám hodně štěstí, ale o investici nemám zájem. OK, děkuji za váš čas. Ať se Děkujeme. daří. Děkujeme. Děkujeme. Mějte se krásně. Bye. Bye. Jedna z nejoriginálnějších prezentací končí neúspěšně. Hana Leila Fatima se vrací domů bez peněz, investoři ale vypadají